Zdravím vás, dámy a pánové, u dnešního videa z Fortniteu, kde jsme dělali první win s Jousikem. Trvalo nám to přibližně 7 hodin, sice tady nejsou všechny hry, jsou to jenom poslední dvě, ale na konci se nám stalo něco neuvěřitelného. You are dog shit, I clip you. Son, fuck my dick. Dokoukejte video až do konce, dejte like, odběr a užívejte video. Fuck, za film tady hard mod. Jako fakt, jo? Jako fakt. Mám je všechny rozbít, tak to počkej, jo. Jo, dělej, já už to chci vyhrát. Kámo, to bude lítat. To bude lítat. Co máš? Uvidíš, já ti řeknu, pak mají tajnou zbraň, vole, jakou mám prostě. Tajnou zbraň, jo. Jo. Tady raketu mi nechci se vzít. Tak jo. Nemáš rakety do něj. Ne, tam byly jenom 3, já mám 2 ještě. Jo, tak tyhle dávají randál. Ty znamená, mě to začínáš vyžírat, jo. Tak to už jsme na tom špatně, když ty už mi to začínáš vyžívat. A jdu na moje klasické místo, tady takhle pěkně, no. A ten taky hodně podal, tohle městečko, to je dobrý, ty. T-back. Měl tam jako frčet, jo, nebo? Já nevím, kde je, jo. Dobrý. Ty byl hevina, tak pojď, vole. Spíš nějaký matro, jestli tady je. Ne. Ale vemeš miníčka? Já mám 6. Jo, tady máš biga, tak vem bigy. A vem tu hevinu. Máš do ní náboje. A je zase, ale nemám bílý, žádný, jako by ty. Přemýšlím, vole. Nemám žádný M-ku, vole. Já jsem krásně M-ku. Tacku pěkně, fialovou. No, z karika, ta je ono. Já zkusím dual pistolky, jaký budou. Pomalý. Myslíš? Nejsou zase tak pomalý. Jaký máš fialový? Do garáže, tak. Kam on to rozbije stěnu a kuchyň, ne, ty vole, ty jmej, vole, nevím. Je to možné? Z diamantu, vole. Tady máš biga, hola. Máš nějakýho stavitele. Jakýho stavitele? Jsem mám malém zničil tady barák, vole. Eon. Počkej, vlastně to dělá elektriku. Tak nic. Ty vole. Raiffeisen Bank, víš, vole? Jo. Moneta, česká spořitelná. Jo, komerčka. Nic tady nikdy nebylo. No jo, to je ono. Náš u mě je matro. Tak kam jdem? Nevím, potřebuju ještě šutry, vole, někde natěžit. Tady klasický fajty byly. Tam se fajtí. A tam vyšlu jednu dobrou. Hezky, vole. Trefí jedinou břízu, ty vole. Je smrk, vole. Smrk, aha. Borovice ne, vole. Tamhle někde se pětila. Když tam jedz, jo, tak cípnem zase, vole. To je dost možný, no. Já mu tam vyšlu jednu potřebu, aby to otevřel. To je spolupráce. To stalo, jo, on cípnul. Já jsem mu vyslal jednu dobrou, vole. Kámo, ale ty dualky dávají docela dobrý bomby, ty jo, do staveb. Aboj, no. Já jdu na záchody, vole. No hezlíky, odeš. Ty on je tady mé zvuk toho hajzlu, ale běž na svý, jo? Já si to udělal pohodlí krásně. Oh no. Dobrý, on neví. Ale chtělo by to vyčistit, ty jo, jako nevypadá to, že by v tom záchodě bylo čisto. Vypadá to, že tam je nějaká nadílka. So good and tasty. Nás prozradil. Yellow, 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 nice. Dodělej ho. Kámo, aj. 77 APek. Ach jo. Tam jo, chceš. No jasný. Tam chcípnem. Já vůbec nevychytávám ty landingy, jak to tu neznám, ty vole. Jo, ty do pár sekund umřeš, to je jasný. Já ti dám, vole. A za chvilku, vole, uslyším ten zvuk, když tě noknou, vole. Ale ho. No. O, dualky, let's go. A pumpáko a healy jsou kde, dopí. Tam je týpek, vole. Dva dokonce. Mami. Dobrý, ty krávo, úplně jsem se podral. No jo, taktikálka, pojď ke mně. Jsi hovado. Rek, dead, nice. Z auta, tohle vyhodím, vím si toto, abych měl místa na hýly. Auto, bery z auto, vola. No vím, kam se podělo. No, ale si auto zmizelo, vola. Kamarádi, mě zmizelo auto. To si děláš, prdel, vola. Nemáš míničko? Nemám žádný hýly. Kam tohle vede? Ne. Už jsem asi zjistil, kam to vede dolů. Potřebuji pomoc, jdu asi za mnou. Nejdou. Už jsem zjistil, kam to vede. Je, druhý. No. Aha. Jeden šel zpátky. Druhý. Pojď mě zvednout. Ne, on je tam další cápek. Máš auto. No, třeba nějaký healy, vole, spíš. A tady nejsou žádný healy. Kam zmizely všechny healy? A to tam nebudou ještě, ne, vole. Kam se zase budou kempit dole, vole. Jsem to, kam proč rebooty jsou vždycky, vole, na tom nejnebezpečnějším místě, vole. Já vím, teď si šašek. Aha, to dává smysl. Kámo, bys jsem seš...
Jo, no, já bych se šel podívat, vole, sem dolů, ale já se bojím, že tam budou. Se to teda nebojí. Až dál. Co tam? Ne, tam jsou jenom mini. Do pumpy a do MK si mi hodíš. Tady vlastně tady ten barák, tyjo, tady vždycky býval další barák, ale on... Ne, počkej, to je tady ten, jsem kokot. Auta, ale prdela. Kam, proč utočí na mě, vole? Maluk, crack. Se uklidni, kámo. Já nám to lívnu. Crack. Dead. Prima málo. Druhej. Dead. Nice, kokot. Slabý. Já mám dal jsem jest cesta hápka má vola. Vezona jo. Jedem. Nejedem, nemám auto. Hezky pěkně. Jak si lenta ten Chuck Jack. Vážně jdou po nás, vole. Proč by to dělali? Dobrý, on dostal tak zapáď, zase jedem. Kámo, ty auto byly strašně pomalý, vole. Proč by to dělali, kámo? Připrav se, přestupujem. No proč by po nás chodili? Rek. Oh, bílý, jeden má bílý. Srazil jsem ho, kota. No, jeden. Nice. Jo, tocku mám, jestli chceš. Já mám tu zlatou pumpu, takže pohoda. Ale kámo, furt nemám žádný healy, vole, nějaký to, modrý. Je taky nebyla. To se jako modrý vypařili, vole, ze hry, nebo? Jasně, ani jedno jsem nepotkal modrý. Já to nemám ten čak, jo, vole. Ježiš. 70, crack, 70 do bílej. Je zase lepší méně. Modrý. To už je prostě invite, ne, kod, vole. Kdo? Ten, koho jsme zabili, vole. To je on? No. Ty jsi ho pozval, nebo? No, hala. Halo? Hello? Hello. You are dog shit, I clip you. Sad fuck my dick. Why are you so gay, man? Er hat gesagt, hier, slick man, dick. You are so gay. Your mom is f***ing gay. Je to rebel! Dobrý, já budu poslouchat do game channel. Aha. Easy. Win. Konečně asi po 900 letech, konečně je tu win, vole. A začí ti to volá. Čí, vole, protože jsem vyhrál. Můžu jít spát, jo. Jo, už můžu jít spát. Já taky. Tak zdar ty, šašku. Tak a takhle vypadá výherní Umbrella. Odhaduju, že už ji všichni máte, ale prostě nám to trvalo fakt hodně dlouho. Asi přes 7 hodin nám to trvalo, než jsme dokázali vyhrát. Možná i víc, takže jsem opravdu rád, že se to nakonec povedlo. Krásně na závěr jsme potkali týpky, který to vůbec neumí tu hru. Tady máte jasný důkaz, že pokud budete někoho hodně nahánět hodně dlouho, tak z toho nemusíte vyváznout zdraví. Týpci si hodně mysleli a potom dostali vyklepáno, takže jako tady máte jasný. A ještě podle hlasu jste mohli uznat, že to byly ještě děti, nebo jakoby já jsem ještě taky děti, ale tohle by jim bylo tak 13, 14 maximálně. Takže tady vidíte, že komunita Fortniteu je dost toxická. I když já jsem byl dost toxický, ale oni si to prostě zasloužili. Nevím, proč by nás naháněli přes celou mapu, i když byli kreklí, měli málo procent na autě, udělali velkou chybu a to se jim dost vymstilo. Ještě jednou díky Jousikovi, že zase mi pomohl vyhrát, i když tentokrát nám to dalo hodně práce, ale můj názor na tuto sezónu je furt stejný, i když ten matchmaking je trošku těžší. Tak jo, dejte tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který dole v popisku. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.